Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude zase FNAFko, ale ne FNAF 1, ale FNAF 2. Takže budu rád za like. Minulé video bylo hodně virální, jako pro mě, takže jsem rád. Bylo tam těch 5 lajků, což jsem rád, že jste to dali, že vidím, že vás ta série baví a pokud tady zase bude 5 lajků, tak bude další díl. A mám pro vás takovou specialitu. Stáhl jsem si FNAF Ultimate Custom Night, takže kdyby tu bylo 10 lajků, tak bych i natočil Custom Night, jako hned. Jo, takže je to na vás a když tak se máte na co těšit. Ta první noc by měla být nejvíc easy, protože prostě bude to prostě jednoduché pro mě. Protože tady se vlastně nedá něco dělat. Oni budou vybíhat buď tak ve 4 AM, takže zatím asi v chillu. Takže jako už druhá noc a všechno je v pohodě, což je dobrý. OK, jako tohle bude jednoduchý, ale je to o mnohem těžší a strašidelnější jak jednička. Jako vím, co mám dělat jako na všechny animatroniky, nebo co funguje, takže doufám, že to mi potom nějak vyjde. No, takže musíme věřit. A jestli na tomhle videu bude 5 lajků, tak natočím další díl, anebo udělám ve FNAF 1 20. Takže napište do komentářů, co byste víc chtěli. Jako, podle mě, kdyby bylo to 20, tak by to trvalo trochu díl, ale jako mi to nevadí, mě to nevadí. Jako mohl bych se to pokořit, takže je to jako na vás. Možná se teďka jako říkáte, že však ty si neudělal ani tu 5. noc. Jako já jsem ji udělal, jenom já jsem to zapomněl nahrát, nebo ne zapomněl, já jsem to nahrával, ale mi si to prostě nějak potom nevložilo. Jinak jsem to prostě jakože dal tu noc. Já vám když tak ukážu i screenshot. Takže jako tady vidíte, jo, takže jako jsem to fakt dal. Ale jako už je třetí noc, nebo protože 3 AM, což je dobrý. Protože tahle noc je hodně v pohodě. Zatím nikdo na mě neutočí, což je hlavní, ale pak, jak budou jakože další ty noci, tak už to bude o hodně těžší a ten za mě bude nejhorší, asi podle mě bude nejhorší Puppet a Foxy Wither. Jinak to by možná mohlo být v pohodě. Ale jako všechno v chillu. To už je Bonnie. Takže toho musíme hlídat. Ale to by i tak podle mě mělo být v pohodě. 4. hodina, všechno v pohodě. Tady Bonnie. OK, tady už je tady Chica. Tady Balloon Boy. Tam je vzadu Freddy a jo. OK. Tak všichni ze stage jsou pryč. Ale i tak 4 hodiny AM. To by mohlo být v pohodě. OK, teď na mě kouká ten Bonnie. OK, jako teprve první noc, takže tam už je Freddy. Tyjo. Tak rychle nabít tady Puppeta. Musím hlídat toho Freddyho, protože musím ho prostě hlídat. Zatím je tam, dá se říct, že nejvíc vzadu, takže dobrý. OK, tam nabít Puppeta. OK, tady je Bonnie v šachtě už, takže na to musím dávat pozor, jinak rychle nabiju tady Puppeta. Tak, OK, Freddy už je tady, kámo. Tyjo. Já si dám teďka radši masku, nevím, jestli teďka dělám správně, ale doufám. Já nevím, dám pryč. On zmizel. Tak to asi takhle funguje na Freddyho, OK. Tak to je dobrý vědět. OK, rychle dám masku. Protože se bojím trochu. Teďka, když jsou všichni pryč. Ten Bonnie je pořád tady, ale Freddy už je na stage. OK, za chvilku už by měl jít Bonnie, ale ne, z té šachty. Jako, neříkám, že bych to chtěl, ale OK, Chica už je tady. Chica je tam. Bonnie. OK, takže tak, chill. OK, Bonnieho jsem. Yes! Je to tam. První noc v Five Nights at Freddy's 2 je překonána a my jdeme rovnou na druhou. Jsme tu a mutneme to tady. Všichni jsou tam, kde mají být.
OK, takže asi všechno v cajku. Nabijem, no tak tady už to ubývá jako trochu, jakože dost ten papet. Ale jinak, jako mělo by to být v pohodě. Zatím všechno v chillu, všichni jsou, to je prostě ten papet, jako rychle ubývá, jinak tu není nic, jako co by mě ohrozilo. OK, tak jako nabiju tady papita. OK, Bonnie už je pryč, takže musíme tady být lock-in, vidím ho tam. Půjde asi do šachty, takže tu musíme hlídat. Jako pořád 1 hodina AM, ale už je Čika pryč, rychle nabiju papita. Takže musíme už hlídat i Čiku, ale ta nevím, kde je. OK, tam se někdo přemysťuje vzadu. Tam se někdo přemysťuje. OK, tam je jenom Čika, to je dobrý, Čika je v pohodě. Horší by bylo, kdyby tam byl třeba Foxy. Ale jinak, nabijeme papita rychle. Když tady nikdo není, Čika je pořád tam vzadu, šachta nic, nabijeme rychle papita. Dobrý, všechno v chillu. 2 hodiny AM. Za mě dobrý, ale trochu se bojím, ale šachta nic, dobrý. OK, chill, Čika v pohodě. Tady nikdo už není ani. Takže Mangle už je tady nad papetem. Takže Mangle taky bude aktivní, tak to se mi moc nelíbí. Ale co už, Bonnie je v šachtě, tak toho musíme hlídat. Tam už je Foxy, takže rychle zablikáme na něho. Ať odejde. Protože, jako, Bonnie už je tady. Tak, rychle. Dobrý, tak. Bonnieho jsme přežili. Tak Foxy už tam není. Takže všechno v pohodě. OK, papita rychle nabijem. Dobrý. To jako, je to trochu už těžší teda od té první noci a od FNAF 1, ale jinak všechno v pohodě. Mangle je tady, maska. Rychle. Tak, ještě chvilku počkám, až odejde, jo. Asi se přemysťuje, ale rychle nabiju papeta, protože... Jo, tam už je jenom to je Freddy, to je v pohodě. Dobrý, tak tohle jsme přežili, 3. noc už, teda 3. AM. Ale všechno je zatím v chillu, no. Ale je to tady trochu akční. Freddy už je tady jako blízko mě. Si dám radši masku trošku. Bonnie. Tak to jsem nečekala, jsem se, že tam bude ten Freddy, ale to je Bonnie, tak to je jedno. On tam je pořád ten Freddy. Počkej, si rychle nabiju a dám si masku. Tak. Musíme to přežít. Já nevím teďka, co mám dělat na to Freddyho, on nějak nechce pryč. Jo, už je pryč, dobrý. Tak Freddyho jsme přežili. Tak nabijem, dobrý, tam je zase Čika. Dobrý, tak teďka už je to trochu lepší. Šachta nic. Balloon Boy, rychlá maska. Čekaj, chvilku počkáme. Dobrý, tak třeba teďka. Tak toto je horší, tak to je hodně špatný. Foxy z Mangle tam. Dobrý, maska. Doufám, že mi nebav na Foxy, ale neměl by. Kaž. OK, dobrý, je tam jenom Freddy. 4 hodiny AM, dobrý. OK, tak, nabijem si rychle. Jakož jenom v pohodě asi, ale Čika už je tady v šachtě, takže rychle maska. Kaž se nic se neděje. What? Co? To je nějaký divný. Na tom není. Aha. Zajímavý. OK, nabijem papita rychle, dobrý. Kaž zatím všechno v chillu. Tam se nějak nechce bliknout, tak to nevím, co se tam děje. Jo, dobrý, Freddy je docela blízko. No, nabijem rychle papita, dám si masku. Tak. Chvíličku počkáme zase, než odejde. Ukaž. Tam je pořád, kámo. No, tak to je těžký, že je pořád. Ale dobrý. Čekaj, tam je tam. Tak nabijem rychle papeta, dám si znovu masku a bude. Ach jo, Freddy, jdi pryč. Dobrý, tam je zase Foxy teďka. Místo toho. OK, Čika je tam, kámo, tak to je hodně blbý. Kaž, projdi, Čiko. Tak teda nechoď, ale... Kamo, tak nic. Foxy už je pryč a Čika taky, tak to je dobrý. Kaž, ale papita nabijeme. Čekaj, zasvítíme si tu, dobrý. Všechno alright. Ale už by za chvilku jako mohla být 6 hodina AM teda. Jako nikoho tu teďka nevidím u sebe. Takže, už se tam je zase někdo hýbe, kámo. Kaž, kdo to je? Jo, Čika, tak to je v pohodě. Papit rychle. Šachta. Balloon Boy, kámo. Tak to není dobrý. Bonnie.
Dobré, jako teďka zatím všechno. Balloon Boy. Ne. Balloon Boy, jdi prosím pryč. Jo, dobrý. Yes. Dal jsem 6 hodinu AM. Takže tohle bylo asi z tohohle videa vše. Omlouvám se, že to bylo o poměrně kratší, jak minulé videa, ale zkouším prostě teďka takový nový algoritmus, jestli tohle bude virálnější, ale mám tady nějakou scénku, takže se na ní podíváme. Ale i tak, jak jsem říkal, 5 lajků, hned další díl, když tak napište, jestli chcete Custom Night, ne, to je za 10 lajků, jestli chcete to další FNAF, jestli chcete FNAF 1, tak to napište do komentářů. Takže 5 lajků a já se s váma loučím a u dalšího videa zatím čau.